U mikrofonu máme hlavního trenéra a týmu Karlových Varů Marka Mandlera. Marku, jak by si zhodnotil výhru nad Bulldogs Brno? Tak v první řadě pro nás extrémně důležitý vítězství z té psychické stránky, protože úvod sezóny se nám třeba, ten vstup do té sezóny se nám třeba tolik nepodařil. A teďka jsme porazili jeden z týmů, který je určitě aspirantem na postup do Tipsport Superligy. Takže pro nás hodně důležitý vítězství už jenom pro hlavu. Myslím si, že až na nějaký kratší pasáže v tom zápase jsme byli lepší, vytvářeli jsme si větší počet šancí. Občas jsme se jako ještě bych řekl trápili v produktivitě, ale těch šancí tam bylo opravdu hodně a věřím, že jsme si do toho pro to vítězství došli. Po druhé třetině stav 5-5, ve třetí třetině jste to zlomili na svou stranu. Klíčový moment, který by si vybral z toho zápasu? Já bych řekl, že na konci druhé třetiny jsme stáhli hru na dvě liny a kluci se dostali víc do tempa a řekl bych, že hned od začátku té třetí třetiny tam byl fakt extrémní tlak a prostě na tom hřišti v tu chvíli byl fakt jenom jeden tým a myslím si, že jsme soupeřili relativně válcovali a byla jenom otázka času, kdy ten zápas rozhodneme. Marku, díky. U mikrofonu máme nejlepšího hráče domácích, Dana Niklase. Dané, jak by si zhodnotil zápas? Dnešní zápas hodnotím hodně kladně, protože jsme porazili jednoho z největších favoritů na postup do Superligy. Myslím, že jsme odehráli nejlepší výkon v téhle sezóně. Jsem šťastný, že máme 3 body a že jsme napravili domácí zaváhání s Ústím a myslím, že dneska jsme si to zasloužili, ty 3 body. Po druhé třetině byl stav vyrovnaný 5-5. Kde bys našel klíčový moment, který ty zápas rozhodl? Klíčový moment jsou určitě 3 rychlé góly ve třetí třetině, kdy jsme Brnu odskočili na 3 góly a i když Brno mělo na konci 5-minutovou přesilovku, tak jsme výborně bránili a věřil jsem, že to dotáhneme do vítězního konce. Ale nervy to byly pořádný, no. Ale myslím, že ty 3 góly v rychlém sledu rozhodly zápas. Na začátku sezóny ses trochu bodově trápil, dneska 5 bodů. Já mám vždycky ty začátky slabší a už jsem si tak zvykl a vždycky věřím, že se to jednou zlomí, jednou prolomí. Prolomil se doma s Letkou a jsem šťastný, že i týmu jako Brno nikam konečně spadl ten hat-trick a že hlavně máme 3 body, to je nejdůležitější. Jedno, kdo ty góly dá. Dneska jsem to byl já, nikdo jiný to může být příště. Důležitý je, aby jsme táhli za jeden provaz a byli jako oni nejlepším týmem. Dane, díky. Já děkuju moc. U mikrofonu máme trenéra hostí Davida Kyzlinka. Davide, prohra 8-6 v Karlových Varech. Jak byste zhodnotil ten zápas? Myslím si, že zápas první třetina byla hodně nervózní z naší strany, ale i tak průběh byl vyrovnaný. Ve druhé třetině padlo hodně gólů. Trochu musím říct, že i tak jsme měli více ze hry než domácí. Třetí třetina se rozhodla o výsledku. No. Si klasicky pořekat, ale třetí třetině se zápas rozhoduje, tak dneska platili dvojnásob. Označil byste tu třetí třetinu celkově za ten klíčový moment, ten zápas rozhodl? Já bych si ten klíčový moment označil ta minuta a půl, kdy jsme měli totální výpadek po gólu na 5-6, kdy domácí nám o 1-2 odskočili. Bohužel se nám to v zápase nestalo poprvé, ale vždycky jsme byli schopni zareagovat. Bohužel v tuhle chvíli jsme zareagovali, takže jsme byli nekoncentrovaní a domácí střelili další branky a potom to nás bylo strašně těžký to dohánět. Davide, díky. U mikrofonu máme nejlepšího hráče, hostů Adama Konečného. Adame, jak by se zhodnotil tu prohru 8-6? Tak myslím si, že rozhodla naše nedisciplinovanost, potom to, že soupeř docela zataženě bránil. Mysleli jsme si, že to trošku vytáhne, ale nestalo se tak, bránil velmi disciplinovaně. My jsme neměli absolutně žádný tlak do kasy, neměli jsme žádného hráče před bránou, moc jsme neměli ani do kombinace, myslím si, že to rozhodlo ten zápas. Mluvil jsi o rozhodnutém zápase. Je to podle tebe ten klíčový moment? Vybral bys to tak? Myslím si, že jo. Myslím si, že rozhodla i ta třetí třetina. Tam jsme hráli hodně nahoru a dolů. Byly tam hodně individuální chyby, nějaké vyloučení. Myslím si, že tehdy se rozhodl ten zápas hlavně. No. Sám si dal 3 góly. Určitě by se obětoval za 3 body. Určitě. O góly mi vůbec nejde, ale chci, aby jsme už konečně Vary porazili. Ještě se nám to nepodařilo za 2 roky, tak doufám, že doma odčiníme tuhle porážku a i ty předchozí a že před našimi diváky konečně vyhráme. Adame, díky. Díky moc.